Ahoj, já jsem Klára Mouchová a věnuju se marketingu na sociálních sítích. Když se řekne sociální sítě, asi se vám hned vybaví Instagram, TikTok, případně YouTube, Facebook a podobně. Obecně se většinou sociálními sítěmi rozumí weby a aplikace, kde můžou obsah tvořit samotní uživatelé. Je to prostor, kde můžeme konzumovat obsah od dalších lidí, dívat se na fotky, videa, propojovat se s dalšími lidmi a také získat publikum pro svůj vlastní nápad nebo projekt. Sociální sítě spojují. Můžeme si díky nim udělat kamarády na druhém konci zeměkoule, anebo se inspirovat a vzdělávat od lidí z celého světa. Ať už nás zajímá cokoliv, vždycky na sociálních sítích najdeme komunitu podobně ulítlých lidí, kteří milují to samé. Díky tomu dávají sociální sítě prostor komukoliv komunikovat svoji myšlenku nebo svůj nápad. Proto můžete třeba na sociálních sítích vydělávat na něčem, o čem by vaše babička řekla, že se na tom určitě vydělávat nedá. Zároveň ale sociální sítě i rozdělují. Můžeme se kvůli nim uzavřít do bublin a odmítnout kohokoliv, kdo má jiný názor než my. Jejich anonymita má také druhou stranu mince, a tou je kyberšikana nebo třeba stalking. Už i výzkumy nám dokázaly, že na sociálních sítích se nejrychleji šíří poplašné zprávy nebo takzvané fake news, falešné zprávy. Někdy můžou mít formu jenom nevinného vtípku, ale jindy můžou ovlivnit veřejné mínění, jako se tomu stalo třeba v Británii při referendu o výstupu z Evropské unie. Je proto potřeba nevěřit všemu, co na sociálních sítích čtete, nebo co tam sdílí vaši rodinní příslušníci nebo kamarádi, a všechno si ověřovat z mnoha zdrojů. Sociální sítě budou takové, jaké si je uděláte. Jenom vy sami rozhodujete, koho tam budete sledovat a jaké pocity ve vás sociální sítě kvůli tomu zanechají. Nebojte se dát unfollow těm, kteří vás nezajímají, nebaví a nebo ve vás vyvolávají negativní pocity. Zablokujte ty, kteří vás otravují. Sledujte jenom účty, které vám něco dávají, inspirují vás a nebo ve vás aspoň vyvolávají dobrou náladu. Vypněte všechny otravné notifikace. Nepotřebujete vědět o každém lajku. Pokud to potřebujete, nastavte si časové limity. Sociální sítě v nás mohou vyvolávat dojem, že toho, koho sledujeme, dobře známe, že je to vlastně náš kamarád. Přesto ale berte všechno na sociálních sítích s rezervou. Uvědomte si, že sociální sítě neodráží realitu. Všichni se na nich děláme lepší, než doopravdy jsme. S lidmi na sociálních sítích se nesrovnávejte. Ke všemu, co na sociálních sítích sdílíte, přistupujte tak, že to bude navždycky dostupné celému světu. To, že něco smažete ze svého profilu, ještě neznamená, že si někdo neudělal screenshoty, anebo že příspěvek někde nevyplave při nějakém úniku dat. Přece nechcete, aby, až budete žádat o svoji první práci, váš šéf našel vaše fotky z kalby anebo nějaké neúplně slušné příspěvky. Zároveň taky doporučuji, než někomu něco napíšete, zamyslet se nad tím, jestli byste mu to řekli do očí. Pokud ne, zase zprávu smažte. Internet bude hned hezčím místem. Sociální sítě vydělávají na tom, že vaše data prodávají firmám. To, že jsou sociální sítě zdarma, totiž znamená, že produktem jste právě vy a vaše osobní data. Dejte si ten čas a projděte si nastavení všech sociálních sítí, které se chystáte používat. Chraňte si své soukromí, zajímejte se o to, jaká data o vás sociální sítě sbírají. Pokud vás téma sociálních sítí zajímá, podívejte se třeba na Netflixu na dokument Social Dilemma, sociální dilema. Mluví tam právě lidé, kteří pracovali v sociálních sítích a vytvářeli jejich funkce a hovoří o tom, jaká rizika právě sociální sítě sebou nesou. Na YouTube je volně dostupný dokument, který se jmenuje Follow Me a mluví o falešném engagementu na Instagramu. Dozvíte se tam o tom, jak fungují influenceri na Instagramu, že si mohou nakupovat falešné lajky a podobně. Třeba si díky tomu rozmyslíte porovnávat se s někým, kdo má na sociálních sítích víc lajků, než máte vy. Pokud máte spíš radši reality show, podívejte se na Netflixu na The Circle. Je to reality show s lidmi uzavřenými ve vile, kteří mezi sebou komunikují jenom pomocí textových zpráv na sociální síti a hlasují o tom, kdo z nich je nejpopulárnější. Pokud se zajímáte o politiku a téma fake news, doporučuji určitě knížku Mindfuck od Chrise Wileyho.